Ahoj, tady je Lakoza 6 a již vás vítám u tohoto oznamovacího videa. Váží, v tomto oznamovací videu vám povím to, že budu vlastně již na úlož to vydávat, ano, jestliže váš mý... Já se omlouvám, já jsem připovídání, jak si zakašlal, jestliže váš mý... Tak ano, já bych vám to chtěl povědět to, že letos budu vydávat na úlož to v roce 2024 vlastně již letos, taky samozřejmě již dodatkové seriály. Vydám ale jenom jeden jediný a tím jediným dodatkovým seriálem, který letos na úlož to vydám, jestliže až mý, je Škola Žvaní 2. Takže tak za 2 týdny bych mohl natočit, až by mohl vyjít další video na YouTube 6 od potom, co vyšlo to video, co teďka právě vy sledujete, jestliže až mý. Jo, protože tak, jestliže až, no víte, že se víte, že se odvysílají ty, že se vlastně tak, ano, jestliže až, že se tak vlastně, podle toho, kdy to sledujete, vlastně v době, kdy to video, jako v den, kdy to video vyšlo, jestliže až, tak se přece tak, že tu okem na čtenečku vysílali již nové epizdy ze toho Škola Žvaní, tedy epizdy ze se je jestliže až, a to budu však všechno na úlož to vydávat, ano, přece tak, jestliže až, mám všech 52 epizod, já si žádám, že druhé si je ze zkoušení, takže vydám tam všechno. Ano, protože tak je si žádám. Jinak já bych vám pověděl, váží to, že jsem poslední dobou nějaký zneprázdnění a já teďka jsem takové, jak si krizové situaci, že prostě já se něco nařídím a musím prostě něco furt jako něco udělat, něco odzkoušet, aby vlastně jsme žilo lépe, já si žádám. Já bych taky chtěl nejčastěji natáčet na ty YouTube kanály, jako je vedlejší, ano, já si žilážmí. Ano, já mám plánu totiž natáčet ta videa, ano, já si žilážmí. Obzvlášť mám plán natočit video, no, nejspíš takhle, já si žilážmí. Nejspíš bych to řekl takto, já si žilážmí. Mám plán natočit videa o tom, vlastně vážmí, i vlastně o tom, jak já tam povídám o České televizi, ano, protože tak, jestli žáží, ano, ukazuje tam totiž, ano, jestli žáží to, jak ta česká televize vypadá, jak to tam všechno žáze funguje, co tam je všechno za kanály, a ještě jak vypadá bývalá podoba, jak vypadaly bývalá loga těch televizních stanic, jestli žáží, a jaká byla bývalá grafika, nebo jak to bylo ve škole, historie bych vlastně, já to jako radši bych však řekl, ano, přes tak, jestli žáží, no taky ano, jestli žáží, jo. Že si tak, já si žážný. No taky budu něco natáčet, já si žážný, teď tu kázal, jako se zvedejší, já si žážný. Já bych taky rád natočil spoustu dalších zajímavých věcí, já si žážný, no taky ano, přes tak, já si žážný. No víte, já že totiž já mám prostě furt mám, jako já se furt pořád nějaký neustále zneprázdněný, já si žážný, no právě, ano, já si žážný. Já se prostě snažil, jak to jde, ale jako by mi to nějak nešlo. A někdy jsem ospíjený a jsem ospíjený tak, že se to potahuje. A pak právě nezvládám všechno, co já si jako naplánuji, jako co to udělat, já si žážný. Někdy se to až hodně potáhne, že vlastně já si žážný, že ještě úkoly, nebo každý den to takové, že na počeši pokojku, já si žážný, jako ten čas, kdyby měl být hotovo, já si žážný, tak nakonec vlastně vážný, ten čas, kdyby měl hotovo, jako původně, jako si myslím, tak bude hotovo asi tak vždycky nějak o hodinu později, nebo o více než hodinu později, nebo o více než hodinu později, ano, přes tak, jestli žážný. No, prostě takové to mám vlastně, ano, přes tak, jestli žážný. Jo, vlastně tak ano, váží, abych já vám vlastně v tomto videu oznovil to, že prostě budu vám vydávat ty dodatkové seriály ze dejtíč na úlož to, ano, jestli žáží. Vydám jenom jeden a to si já Škola Žvaní 2, ano, jestli žáží, tedy všechny epizdy ze Škola Žvaní. Zeduje se je, ano, jestli žáží, bohužel už to nemůžu zjedit, bohužel to nezežením, protože vždy víte, že se vážný, že úlož to už jako vlastně, už vlastně nepodpůjde, ale už tam nelze vážně, že to, ty souboje, které se nahrát zveženit, prostě už to není, to už prostě není možné, jestli že nevážný. A jinak vlastně jo, přesně tak, jestli žážný. Já si zjímnu, jestli žážný. Dobře, jestli žážný. Teďka to tu bych ještě řekl. No víte, ještě nějaký způsob, jak vlastně vážně, jestli jo, ty souboje, které jsem vlastně na úlož to, jak je vlastně
jak to vlastně se zobrazuje, i tak jako zežení, on taky jsem viděl něco, jak něco takového dělá, já bych to musel někde najít, já jsem už někdy viděl, ale já to zkusím někde najít, já nevím, jestli bych to doporučoval jako dělat vážný, že byste mohli stále sledovat i ty moje seriály z co tam vydal na to uložto, možná, že i ty, co jsem vydal, vy, co jsem vydával v době, kdy už vlastně nebylo možné vážný vlastně zveřejnit ty souboje na tom uložto, no nějak ono uvidím ještě. Každopádně, již vlastně ano, já si žiju vážný, z tohoto oznámcího videa by to bylo všechno. Samozřejmě se, já si žiju vážný, loučím, ano, já si žiju vážný. A samozřejmě ano, přesně tak, já si žiju vážný. Tak se mnou někdy někde zhruba, tak za 2 týdny. Ahoj.